to překonám! Tak kdo to byl? Já doufám, že jo. 3, 2, 1. Pro plnění téhle výzvy jsme si vybrali Van Tattoo Studio v Praze. Už je tam a já se tam jdu podívat a vy můžete taky. Oba borci už jsou tu se mnou. Bruno, Sandro, jak se máte, borci? Čus. Já se mám výborně, až na to, že jsem včera dostal antibiotika, ale to není žádná překážka k dnešní soutěži, takže uvidíme. Ty se zespínkal dobře, všechno dobrý? Krása úplná a nevymlouvej se, vole. Tak tady trash talk od začátku. Máte se dobře, to je super, protože za malou chvíli se to dost možná změní, protože vás čeká na tomhle atletickém oválu, který tady je kolem nás, běh na 100 metrů, ale ne v teniskách, ale na vysokých podpatkách. Za jak dlouho asi myslíte, že by mohl být světový rekord stovky v podpatkách? 30 sekund. OK, co myslíš ty? Do 20. Do 20 by to mělo být. Tak se na to jdeme podívat. Světový rekord na 100 metrů v běhu na podpatcích vytvořil teprve před necelými 5 měsíci Španěl Cristian Roberto López Rodriguez. Na zlučerné lodičky s vysokými podpatky a stovku zaběhnul za neuvěřitelných 12,82 sekundy. O více než vteřinu tak překonal dosavadní rekord Andrého Ortolfa. Teď se o překonání tohoto času pokusí naši dva soutěžící. Straight up, part of my weight, my gain up. I don't need chains, I'm chainless. Long as my kids stay kicked up, long as my mom stay prayed up. Úkolem obou borců je dneska překonat nebo se alespoň přiblížit světovému rekordu v běhu na podpatkách na 100 metrů, který činí 12 vteřin a 82 setin sekundy. Jestli to dokážou, to teď uvidíme. Borci ready? 3, 2, 1, hej! A Bruno Fanty vyrazil dopředu a i hned se ujímá vedení o dobrých 10 metrů. Sandro má zatím velké problémy, Bruno si běží pro vítězství, ale pozor! Bruno ztrácí svůj podpatek a bude se muset vrátit. Tak to je obrovské drama. Sandro má teď velkou šanci dostat se do vedení a to se také děje. Sandro si klopítá až pro sladké vítězství. Ty krávo, tak Sandro nakonec vítězí. To je neuvěřitelný. Jdem se za nima podívat do cíle. Tak kdo to byl? Já doufám, že jo. Dal se nebo ne? Já si myslím, že to byla stejno. Jaké jsou pocity? Víš, jak jsem byl poctivý a vrátil jsem se prostě víc. Konečně jo. Děkuju. Já jsem tak poctivý, že jsem se pro něj vrátil, musím se jít úplně. No ale to je otázka, jestli by ti to počítali. Kdyby jsi dobil bez botu, bych mohl sundat tobě boty na začátku a já bych chtěl fotobuňku vidět. Kdo proběhl první cílem. Ty jo, tak máme vítěze, fantastický závod. Kámo, nevěřil jsem ti vůbec, ale ze začátku. No já sobě jsem taky nevěřil. Řekl jsem si, že zvolím taktiku, že budu běhat po špičkách. Bruno mi dost utekl, tak jsem to už zdal, ale jak on spadl, jak mu spadl ten střevíc, říkám ty a tak jsem ho doběhl a je tam vítězství. Ty jo, Bruno, nová popelka, nechal si střevíc na bále. Já chci vidět tady fotobuňku. Chci vidět, kdo proběhl tím cílem první, protože já jsem se hezky předklonil, jak ty atleti, a myslím, že jsem to vyhrál, ale dobře, no, ztratil jsem botu, ještě jsem s***at, zvrátil jsem se pro ní a dobil jsem to i s jednou, je s jedním střevícem v ruce vlastně. No a co se stalo, jak jsi to, proč jsi to ztratil? Já jsem rád, že jsem se vůbec nevykotil na zem, protože ty, asi po 10 korkách jsem cítil, že mi začala jedna plandat, a říkám, tyvo, hlavně nespadnout a pak zničím něco, už to bylo, ani jak se to stalo. Nový boty potřebuju. No ale vyrazil jsi fantasticky, jakože ten úvod první 50 výborná, jakože klobouk dolů, kámo. Jo, cítil jsem to v nohách, že to půjde. Viděl jsem Sandra už za sebou, říkám, to už doběhnu pro výhru. Já jsem taky chtěl zrychlit, ale přesně tady toho momentu jsem se bál, takže jsem rád, že jsem běžel pomalejším během a... Možná jsem to přepálil. Možná, no. Hele, vítězný čas, něco málo přes 20 vteřin, vy jste na začátku říkali, že to je nereálný těch 12, tak jako s trochou tréninku by to možná šlo, ne? Já si myslím, že kdyby jsme trénovali, tak určitě bychom to zabili po 10, takže Guinnessův rekord by byl náš. Vítěze známe, teď se ještě musíme vypořádat s osudem poraženého Bruna. Oba kluci do toho šli s tím, že je čeká nějaká možná šílená challenge na závěr toho celého, pokud ten závod nevyhrajou. Bruno, je něco, čeho se obáváš, co bys nechtěl, aby tam bylo?
Ani ne, spíš ty podpacení sudí tady, to bylo na ovno. Jo, takže hořko v sobě pořád je. Máme tady náš Vila Fan Darebox plnej fantastických peprných výzev, tak přeju šťastnou ruku, kámo. Ne, ne, nechej si propíchnout bradavky. What the fuck? What the fuck? To snad ne. A jako jsem furt ještě nachcanej, tak by to nemuselo bolet, ale ne. Jdeš do toho teda? To je jako fakt. It is real. Obě dvě. Proč jenom jednu, když už propíchnu si bradavky, to je hnus. A jednu bys dal? A já nevím, já se bojím. A tak můžeš to pak vyndat, nemusíš to jako nosit. Tady jde o to píchnutí, které bude bolet. Tam jde o tu bolest, kterou si teďka prostě zasloužíš, protože jsi nevyhrál. Ty máš radost, ne? No já mám radost, každopádně. Chtěl jsem mu pomoct tady s tím úkolem, ale tady v tomhle mu určitě pomáhat nebudu, takže hodně štěstí, Bruno. Tak, tak jedem? Pojdem do auta, pojď. Nejdem. Ano, stalo se, prohrál jsem nefér, vyzul jsem mi střevíc, ale nejsem p***y a dám to. Jsme s tebou, kámo. Od 1 do 10 bolest. A na to není tak. Jako fakt? 11. A to bude přijel tou bradavku, jakože tak to už niflem. Ty brča, to si já ten prdel. A to nejde nějak umrtvit? Ne. Co tě ani hlavou, kámo? Smrt. Bolest. Bolest všechny, ale. Bolest. Počkej, jaká věc, já to zvykneš. Ty brča. Myslím, že to bude nějakým přivěškem nebo něco. Skrz tu bradavku, tady to spodem, ty vole. To je taková má. Normálně mám horečku z toho. Co chceš určitě slyšet takový zprávy? Sorry, man. Chceš skádat něco mámě? Nebo někomu do kamery? Mámy, nejsem gay. Byla to challenge. Není mě zajdu, ta výzva lidí jsi. Neeeee. Jsem si rozbročil. Pojď. Doufám, že tam někdo bude něco horšího. Další výzva. No tak to ne. Máte? Tak co? Volalo to? Jako, jsem zažil větší bolest v životě už, ale nic příjemného to teda nebylo. No, ale nevypadá, že by tě to nějak to. Hele, dobrý, sluší ti to. Kámo, seš frajer, seš fakt frajer. Ty vole, jako to vpichnutí první bylo v pohodě a pak to jede na druhou stranu. Ale sluší to, ty vole, když to bylo, bych to nechal, že? Kámo, úplně štýl. No. Možná jsi to měl dát k té krce. To měl jsi to dát sem, a ne tady. Kámo, seš frajer. Dobrá práce. Kámo, legenda. Legenda. To je hrozné. To je strašné. Čižám kocovinu. To je nejlepší životní prohra. Hezky, rovně to pichlo, slečno. Jako sám o tom přemýšlím. Sláva vítězům, čest poraženým. Nebo aspoň tak se to ve sportovním světě říká. Já bych tomu ještě doplnil pytlík ledu na propíchnutou bradavku. Tentokrát se našim soutěžícím světový rekord překonat nepovedlo. Ale byla to jízda. Tak se těšte i na příště, protože i v příštím díle pro vás máme připravený zajímavý rekord a ještě peprnější challenge na závěr. Tak se dívejte, uvidíme se zase příště. Ha!